Čau, tady je Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u dalšího parkouru po další době a je to parkour od toho panouška, kterou se nepamatuju jméno, ale posílal nám už dvě mapy, byly to, tak tam měl napsat ten můj nick, tak jsme to vždycky opravovali, takže myslím, že se pamatujete, byly to ty krátké mapy, tak jo, čau, to jsem si tě prodlužoval, pouštěm si stopky, pokud se něco pokazím, máte v rohu videa Dominikův pohled, dneska tam máme neděli, 10. února, teďka je půl desátý dopoledne, tak jo, a můžeme si to přečíst, takže už to máme command bloky, už to máme na cedulka, takže pravidla. Nehackuj, vydělávejte to všechno, neporušuj pravidla a můžeš si kdykoliv dávat spawn point. OK, tak jestli chceš, tak klikni na to o mě. Je mi 12 let a jmenuji se v Minecraftu Zleandro LP YouTube. OK. Monument, konec, ještě něco? Jo, no, dobře. Tady asi dáme to první bludiště, ne? Takže je bludiště? Jo. To už to vidím, to možná bude ono. No, asi jo, tak jdem. Tak jo, tak to cvakám. OK, oj. A bude to tebe, tak to je vtipný. Tak jo, moc to bludiště není. Tak to je jenom jedna cesta, jak jdu. Moc to bludiště. O, levo nic, pravo. Takže tu nebo teme, aha. Tak levo hodně rychlý bludiště. Proleješ nebo to mám vzít? Já to vemu. Mám jít? Já jsem se portoval, jsem zase na začátku. Jsi šlápný na ten pršu, jo. Tak no. Jo, bludiště máme za sebou, tak cvakáš parkour, jestli chceš. Jo, a mám tady položit to sklo? Ale zvičkej, to je nějaký monument, tak zatím si to nechám u sebe. OK, já si to nechám v inventáři. Mačkám parkour, jo? Jo. Jo, jsem tu? Už taky. Oj. Jo, noob. A kterou chceš, pro nebo? No pro, ne. Jenom. Přece nevím, jsem profesionál, pochybuješ o mě, Goro? Ne, já zvánkej. Počkej, já. No to musíš korišit od točky právě, no. Ježiš, to je zase vysoký. Počkej, já na to měl systém. Dobrý, už se do toho trochu dostal. Já jsem nahoře, já jsem vlastně trefil do té vody, co? Dobre. No. Říkám, to vlastně doskočím, to nějak daleko ta voda. Ale jo, doskočím. Mám jsem tady přeskočil tu vodu. A to tady skočíš nahoru. Dobrý. Ne, tak jo, co tu máme dál? Ší. Aha, dobrý. To je na jeden zátah? Ne. Okay, ne. Dobrý, to je na jeden zátah. Jdeme ještě jednou. Jo, je to na jeden zátah. Mám tu čestu. A je tu bílé sklo. No. Názvem parkour. Tak Dominikovi to zase jde, jako vždycky. Aby ten díl nebyl zase hodinu, ne? Tak jo. To ono, tak to. Tak pojď, prosím tě, jít. Aha, co se stalo? Já jsem se šampal ten pršu. Asi jo. Tak počkej, jak já tam jdu znovu na parku. Než tady. No, to si já srandu. No nejde, já tak to prosím tě dáš. Ty spíš pouště mezerník, ani večko, prostě běž. Tak ale ty jsi měl i to druhou trasu. No vidíš to. Bakar. Aha. Stane, bylo bohle, bakrát tady to quiz, bo. Jo, tak to si nech u sebe. Tak jo, a poslední tu máme quiz. OK. Ačkáš? Tak... Jo. A potom zpět, dobrý. Ježišmarja, co to je? Jsi tu? Jo. A já si bude otázka, co? Jo. Kolik mi je? Mě zajímá, co by se stalo, aby prošel tím druhým zkusto. Teď tím druhým. Počkej, tak mám. Docela jsem to i čekal. Do prdele, já nemám to čern. Dobrý, jak já proto skočím. A mě na to nešlápnu taky, dobrý, mám ho. Tak chceš tak ke mně portně, bo já tě portnu. Ok, máš to černý? Jo, chytej. Dobrý, jak už víme, co se stane. Noc, až moc do. Co je tady? Jak se jmenuji v Minecraftu? Ježišmarja. YouTube, že jo? Jo. Jo. Já to vemu. Budeš? Dobře. Tak se portni. A jsme na konci. A já dám den, počkej. Jo, to by bylo špatný. Set. Já to taky dáme, aby sám, aby zůstal permanentně den. Ten příkaz. Ok, tak jdeme teda na konec. Teda na monument. Jo, jsme tu, tak co pak tu máme?
Parkour, ještě, počkej, jo, já mám bílý sko, tak já ho sem plácnu. A teď jak máš ty. Jo. Tada. Nic. Dobrý okay. Vědě. Pound? Jo. Jo, a jsme zase tady. A konec, a není tu tlačítko. Zkus ho tam, dá. Já nemám. Já mám zid. No tak se ho givni. Ježišmarja, zase já už nabit dělal. No tak, jako můžu i já, ale... Pozdě. Tak jo, zachováme to, takže tam dáme tohle. Ježišmarja. A teď jsem to asi posral. Co? No nic se neděje. Já jsem to uměl rozkokil, zase nebudu, že musím to řešit. Chtěl jsem se dostat do toho command bloku. A myslím, že to ani nic nebylo napsané. Prostě konec, vonec, pohádky, konec. Tak jo, máme tady kde screen. Já už mám kreativ vlastně, takže můžu. Na svět. Ale všechno koukám kolem sebe, takže to bude dobrý, to bude dělat screen dobře. Já přemýšlím, kde. Tak jdeš? Jo. Jde si. Za tebou. OK. Uf, vlastně někde tady bych ho dal, tady odsak to je takhle krásně všechno vidět. OK. Tak mám. OK. Tak jak mi to teda pro dnešek ukončíme, díky vám zase, doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se vám líbila ta mapa, bylo to zase hodně krátký a můžeme se schválit o kolik mám natočíno, mám natočíno 6,5 minuty, to je pěkné. To je hodně pěkný, to je jako když ukazujem něco v Let's Buildu. No. Tak jo, no a to se tady někdy u dalšího dílu tady z naší parkour série zatím. Ahoj. Čau.